Tak přátelé, tam je to červené auto, za ním jsou dveře a vlevo jsou okna. 1, 2, 3, 2 jenom. Jo. To je Jilemnická ulice 1058. Tam bydlí můj pokrevný příbuzný. Tam bydlí matka mé dcerky Johanky Michaela a její rodiče a její brácha mi vlastně letovali. No a dneska byl soud tady, ve kterém bylo oficiálně uznané moje otcovství a moje maminka Olinka Engelthalerová by se těšila, že má dcerušku Johanku a samozřejmě tady oni tam nebyli, že jo, Michala nepřišlo, nikdy nepřišel, je jim to úplně jedno, jo. Mí Johanka je ještě pořád děcáku. Tak ale soud se rozhodnul, že jsem otcem a že do konce února mi to dá úředně, že potom se budu moct zase do matriky jako otec, takže jsem oficiální. A pak ovšem nastane ten velký problém, jak získat Johanku do péče, že nejdřív budu muset bojovat o to, abych ji mohl navštěvovat, jo. To snad mi nebudou moc odepřít, jo. Když to myslím, že viděl podle zákona o rodině, podle Unie o právě dětí. A pak teda nastane ta krásná situace, kdy konečně budu sexit ty náruče a tak budu smejce, abych ji dostal k sobě. Tak ten dítě, jak to chodí dneska, ani nenapadne, aby tam přišli a aby se prostě normálně zajímali o svý příbuzenstvo. To je rodina Popů. Václav Pop, bývalý důstojník komunistické armády. Paní Popová, neznám ani jméno, tak ta je snad nezaměstnaná. On samozřejmě měl důchodu, protože už není co by dělal, že jo. Armáda je pryč, ne? Ach jo, asi už nebudou mít žádný vnoučata, jo. A takhle se prostě chová, jo. Tady je zima, kolik já bychom tady seděl. Takže já už jsem tady stál, vždycky když je soud, nebo když je mám tu výročí narození Johanky, když byly, jo. Tak to vidíte. Tak přátelé, zatím vás zdravím k mladé Boleslavi.